the cat. 1, 2, 3, 4. Takže připravit, pozor. Takže odstartovali jsme první díl Jandek Grand Prix Pechman Pneu. První díl Giant League Grand Prix Pechman Pneu přilákal na start do Plzně sem do areálu SKP Rapid stovku jezdců a velice kvalitní startovní pole. Byly tady jezdci týmu Dukly Praha, jezdci týmu Madeta Fitness Specialized, jezdci týmu Focus, tým Znojmo, část týmu AC Sparta Praha. Díky tomu samozřejmě se závodilo hned od startu. Tak dneska ta lopatárna, beru to jako trénink a takový jako roztočení nohou před dalšíma důležitýma závodama. Jinak začátek sezony hodnotně poměrně kladně. 26. místo na světovém poháru v Africe, kde jsem začal, tak si myslím, že poměrně slušný začátek, cítil jsem se výborně v tom závodě. Teď na velmi technické trati Houfalis s 39. místo, takže taky poměrně slušný výsledek. Teď mě čeká asi nejtěžší bitva, to bude Český pohár v Teplicích, kde budeme bojovat vlastně o nominační body do tabulky mezi závodníkama do 23 let a i elitníma závodníkama, takže to bude taková velká přestřelka. První tři spurty vyhrál zcela s přehledem Jirka Nesveda, ale pak bylo vidět, že mu chybí trošku týmu, protože byl tady asi jenom ve třech nebo ve čtyřech lidech tady byli a toho využila samozřejmě Dukla Praha v čele s Milanem Kadlecem, kterému potom postupně rozjížděli všechny spurty i ten závěrečný dvojnásobně bodovaný, kdy samozřejmě si připsal 10 bodů a na svém kontě měl rázem 35 bodů a mohl se tak radovat ze zaslouženého vítězství dnes při prvním dílu Giant Ligy. Jan Kadlec! 35 bodů!